Vážení spoluobčané, jak jistě víte, 15. března 2020 jsem svolal v 8 hodin večer krizový štáb obce Bílovice nad Svitavou. Na základě jednání jsme přijali opatření obce na území Bílovic nad Svitavou v souvislosti se zavedením šíření nemoci koronaviru COVID-19. Na krátkém a mimořádném zasedání rady obce bylo rozhodnuto, že od úterý 17.3.2020 zavíráme mateřskou školku. Dále od pondělí 16.3. je zavřený obecní úřad s tím, že pokud budete potřebovat doručit nebo podat nějaké listiny či žádosti na jiné úřady, zejména ohledně vyřízení sociálních dávek či podpory, vhoďte nám je v obálce do naší schránky vlastně u vstupu do úřadu a my za vás zajistíme doručení. Dále sledujte informace ohledně koronaviru, které dáváme na svoje webové stránky, hlásíme v místním rozhlase, nebo jsou na Facebooku, anebo teď i vlastně v mobilní aplikaci. Dále jsme rozhodli, že úhrada poplatku za odpady a psy bude prodloužena až do konce června roku 2020. Dále informace je, že naše místní knihovna je vlastně od pondělí 16. března uzavřena. Další informace ohledně praktického a dětského lékaře. Tyto ordinace fungují dále, ale sledujte informace na Facebooku, protože jsou speciální objednávky po 15, po 20 minutách, kde nesmí lidé vlastně čekat v ordinacích a vchází přes čekárny vlastně přímo do ordinace. Dále informace sběrný dvůr je také od pondělí 16. března uzavřený. Dále doporučujeme všechny sportovní aktivity dětí i dospělých na území obce zrušit, nenavštěvovat dětské hřiště a sportoviště. Dále doporučení rady obce občanům. Nepořádat setkání mezi rodinami ani v úzkém kruhu přátel, omezit sociální kontakt. Dodržovat odstup při nákupech alespoň 2 metry, po návratu si dobře umýt ruce. Žádáme ohleduplnost občanů na dodržování hygieny, důkladné mytí rukou, nezhromažďujte se, sledujte aktuální zpravodajství v televizi, na Facebooku, na internetu nebo v mobilní aplikaci. Dále tu máme informaci ohledně pomoci seniorů nad 60 let. Nákupy a vyzvedávání léků zajistí obec do druhého dne od objednání. Objednávejte denně od 8 do 12 hodin na telefonním čísle 602 653 264 nebo na e-mailové adrese tajemnice@bilovice.cz a nebo druhý telefon 775 026 770 na e-mailové adrese sheraková@bilovice.cz. Je třeba nahlásit jméno, adresa a telefon. Nákup základních potravin do výše 1000 Kč je třeba mít připravenou hotovost. Rozvoz následně zajistí naši dobrovolní hasiči. Je tu také možnost zajistit dovoz obědů z obecní hospody. Cena je 70 Kč, dovoz hradí obec Bílovice nad Svitavou. Možné je také osobní odběr u okénka v čase 10 až 10.30. Objednávejte na telefonním čísle 602 965 778. Vážení spoluobčané, sledujte specializované stránky Ministerstva zdravotnictví koronavirus.mzcr.cz nebo naše webové stránky bilovice.ns.cz nebo také nově máme v mobilní aplikaci novou ikonku koronavirus informace, takže jsou tam všechny odkazy na důležité internetové stránky a v rámci zrychlení vám budeme posílat veškeré informace
v mobilní aplikaci takzvanýma notifikacema, takže kdo ještě nemá stáhlou mobilní aplikaci, má ji možnost přes Google Play nebo App Store si stáhnout pod Bílovice NS a budou mu chodit veškeré aktuální informace vlastně hned. Děkuji, že dodržujete veškeré nařízení, které jsou, a doufám, že společně překonáme tuto situaci a tento virus bude co nejdříve za námi. Děkuji. Zatanči. Víš moc dobře, že jsem byl tanečník dřevo. No, ty jsi byl tvrdší. Ale něco si pamatuješ, ne? No. Hele, nebudu ti lhát, je to hrozný. Jsem to říkal. Hele, hleda, že ty bys mi ukázal nějaký taneční kroky. Proč ne? Pro nás výgory je to maličko. Výgory. Čtí džigoly. A čtí džigoly. Ale show to je jenom pohyb a zase pohyb. Show 2, 3. A 2, 3. Show 2. Ale to je pěkný. To se mi líbí, ty se krásně vrníš. No ale že by to byl světový show tohle. Ale počkej, až tomu bude hrát hudba a foxtrot. Foxtrot? Ano. Těmhle kroků. Pak to bude show a to tančíme oba. No jasně, duo boys. Hudba prosím.
Milé dámy, milí pánové, vítáme vás na dnešním návštěvním dnu, který jsme pojali jako jedno velké, barevné, světelné, světové show. Dnešní show vystoupí tyto showmeni a showgirls. Nina Nepošitková. Martin Čerák. Martin Wagner. Vítek Kratina. Filip Kolmačka. Renata Krásková. Daniela Filipi. A Jana Aplová. A nyní vám pan Richard Blank, to je ten člověk s tou černou elektrickou harfou, představí hudební uskupení, které nás bude dnešní večer provázet. Ano. Já vám přeji krásný večer a dovolte, abych vám představil následující hudební tělesa. Začnu od těch krásných. Eva Jandeková, zpěvačka Alt. Prosím o potlesk, je to dáma zpěvačka. Pavla Lanková, mezzosoprán. Ivan Hrubý, bas. Marek Lutonský, piano. A zde oproti podpisu zapůjčený virtuos ptačí budkou Petr Jandek. Stačilo to, pánové? Slyšelo, pěkně si to řekl. A samozřejmě nebude chybět Vít Kromek a Honza Veselý. Ale to je právě umění nás světových speakerů, že uvedeme sami sebe do pořadu show 2-3, a oko diváka si ještě užije pohybu. A aby se ještě i ucho diváka užilo své, zaspívá vám pan Richard Plan první píseň. Vás je svá,
jsem si přál. Jak do kontě si přijíst, halíčka být zavřená. Úravou málo je mít, kde zlé lásky naraz upadou. Jedním z nich je náručba, a víš, máš ho znát. Jako kartě si přijíst, halíčka být zavřená. Chtěl bych rád. A občas se tak stydím, že bych bál. Za blízký strom se ukrýt a pak vím, že bych šeptal o všem hlasu plním. Jak do konti si přijít, staríčka být zavřená. Úravou málo je mít, kde staré lásky naraz lupou. Jedním z nich je náručba, a budíš máš znát, že jako kartě si přijít, staríčka mít zavřená. Chtěl bych dát. Takový zpěvák, málo pro nás, pík, show 2, 3, jednu bezpornou výhodu. Hudba začne hrát, on do toho jako volá, trochu se zavlní, úspěch má zaručený. Co my spíkři například tady musíme říct slov, kde sklidíme potřes. Vidíš, to je moje dávné přání, abychom my dva tady více zpívali a míně hovořili. Že jsi se nezmínil dřív? Vždyť víš, který můj dávný sen byl vyšvihnout se na špičku světový pop music. Pasový fondy bych na to měl. Eloise! Eloise! Ale text asi. Tak si nějaký vyber. Vyber. Znáš dnešní text asi. To jsou samý písničky o lásce, že jo? Ona ho má ráda, on ji nemá rád. On ji má rád, ona ho nemá ráda. V nejlepším případě se oba mají rádi, ale pak to má zase tak slabou melodii, která vůbec nemůže postihnout tvoje hlasové možnosti. Eloise! Víš, ono to bude asi tím, že zpěváci mají smůlu. Textaři si ty nejlepší texty nechávají pro sebe, sobecky si je zpívají doma na půdě a zpěvákům je nedá. Po příkladu hlavní paměti takový Jirka Štajdl. Psal úžasný texty, ale sám Jiří Grossman vzpomíná na to, že když si šel u Štajdlu po střeše. Šel u Štajdlu po střeše. A kam jako šel? Měl prý zkrátku na nádraží. A ty hity, co slyšel vytířem, ty bych gotově třeba. Tady jsme u kořene problém. Jestliže jako opravdu chceme zamířit na špičku světový pop music, tak si musíme psát texty sami. Pojď to zkusit třeba. Tady, jo? Ty verš, já verš, za chvilku máme šlák. Tak, asi tady budeme zbytečně odkládat. Já se soustředím. Hit číslo 1. Mám mě ráda, nebo ne, trhám ostnej kaktusu. Ano, tak to ne, to zamítám, to je po lásce, že jo, teď jsme to říkali, to bychom upadli do podprůměru. Ale to je písem misionář. Ale ne, úplně z jiného konce na to musíme jít. Pak začni ty. Měl bys mě rád příležitost. Měl bych jeden takový veršík schovaný. Onehdy jsem po ránu točil krikou hrupa. No, po lásce to není, to máš pravdu. Ale že by to bylo nadprůměrný. Ale já nedělám nadprůměrnou píseň, já dělám píseň konzumní, kterou si koupí tamhle kolega Láděna.
No, jak chceš, já to do bontou docpat nebudu. To nemusíš, to oni přijdou sami. Tak, dobře, jak byl ten tvůj verš, aby ho epicky rozvinul? Ty si nezapamatuješ takový štěprý verš? Onehdy jsem po ránu točil klikou rumpál. Onehdy jsem po ránu točil klikou. Vítku, ty bys nemohl po ránu točit klikou lanovky? Proč ne? No, po ránu já jsem rozespalej, která klika mě prvně padne do ruky, to já točím. No ale to seš odhodnej, protože na lanovku já mám výborný verš. Sleduj. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé vánočky. Za tohle tě chválím. Obojí na tvrdýky. Takhle to musíme dělat, Teresa. Páč. O nás se to ví, tak jo nemůžu říct. Ale to kouf. A pojezd, tak to je. Páčka, prosím, mandle. Ano, ano, takhle to musíme. A poslouchej. Kdybys nemohl takhle projednou posnídat trochu teplé žemle? No. Vítku, tak už to není. A já vím, proto jdu s prosíkem. Hele, dorazíš se mandla. Ale no pak, nakonec já si lidé vybírám. Co mi manželka poránda do nuše, to jim. To se žádnej, na to já mám vynikající verš. Onehdy jsem poránu točil klikou ranovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé změna žemle a v dáli mě zdravila svými větvy jedle. Větvy? Se nad větvemi. Větví, ona je měla ulám. A jo, no příroda je dneska v hrozným stavu. Já právě v té písni kritizuju. To je dobrý větví, to ještě dáme do nějaké sonu. A tebe by nemohla po ránu zdravit svými větvy jasan? No, kdybych z toho byl jako odvázaný, to nejsem, to teda ne. Hele, dorazíš se dupem. Nakonec ono je to jedno. Borovice, jasan, dub nebo kokosák. Hele, hlavně mi nešájí na větry, jo? Na větry jsem hrdý. Hodně háklivý jsem na větry. Neboj, věci zůstanou. Teď sleduj. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé žemle a dáli mě zdravila svými větvy jasan. Vždycky takhle, po ránu, s přírodou si já sám. No to je výborný nástup na refrén, který teď vytvořím. S přírodou si já sám. Poslouchej, a ty bys nemohl takhle si s přírodou řvát? Ale jistě, já když já sám tak žvu, zvláště když mám v sobě po ránu u lanovky teplou žemli. To se pak neznám. No tak pak je to vynikající. Celý refrén se bude volat. Jupi, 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 jo? Píseň o to. No výborně. Tak to rovnou zkusíme a uvidíme, co to tady se jedno udělá. Počkej, zkusíme. Máš aspoň nějakou melodii schopnou? Tak jistě, že mám. Mám takovou jednoduchou, my bychom asi složitější nedali. Jmenuje se to Radost ze života a rytmus, který jsem zvolil, je rumba. Můžeš podem zapnout ty. Pane inženýre, Evo. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky, když jsem předtím posnídal trochu teplé žemle a v dáli mě zdravila svými větvy jasna. Vždycky takhle po ránu přírodou zvěstu. A jupi, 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 jo, jupi, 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 jo. Okay, já to beru. Ahoj.
bude kájů, až bude to mnou nemůžu já, hej, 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 na paměti můra, tam bude zej. Karašo, kartinky na stěny věšadu, Karašo, velice záleží na osobnosti showmanů. V prvé řadě musí být pohlední lidé. No, to právě u nás dvou není splněno tak úplně do punktu. Pravda, je několik jedinců, kteří na nás dva dokáží hledět se zalíbením, ale to je jenom hrstka, s tím nemůžeme počítat. V tom případě je důležité, aby byl showman vybraný a byl oblečen. A hlavně musí být boty. Showman by neměl na jeviště psí bos. Tak u tebe by to snad diváka ani tolik nepřekvapilo. Tak divák by si řekl, který byl na pedikůře, nechtěl zmeška začátek a tak přiběhl vos. Tak divák by si spíš řekl, Filip je blázen, ale co by ti bral iluze, že jo? Nakonec, nechte té teorie, sám vidíš, že se nám pořád dobře rozběhl, tak je potřeba v tom pokračovat. Myslíš? A mně se to pořád nějak nezdá. Nezdá? To nespíš hledě tak zavile. Usměj se trošku. Takhle se směješ, takhle se smol smát jako víte. Ale jsi autor a protagonista pořadu Show 2.3. Tak se podle toho trochu tvař, trochu sebejistě a suverénně. Sebejistě, suverénně. Mně to nejde. To si musíš sugerovat. Opakuj po mně. Jsem showman, jsem showman. Jsem showman. Jsem showman. Jsem showman. Jsem showman. A nejsem showman. Vždyť já jsem nesložil žádný hit, já nemám vůbec žádnou popularitu. Popularitu získáš jinak. Nemusíš zrovna umět zpívat. Hlavně se o tobě musí vědět. No právě. A o mě se neví. O mě se vůbec neví. O mě víš jenom ty. Snadná pomoc. Udělám se o interview. Co uděláš? Interview. Ze mě si nikdo interview dělat nebude. Ale ne s tebe. S tebou udělám interview. No, ale stejně je to něco od medicíny a bolí to. Interview neboli rozhovor. A v tom případě radši rozhovor, to aspoň vím, co to je. Já udělám s tebou takový rozhovor, že i hned ztratíš poslední komplexy. A kežby, kežby, no. Tak posaď se. Co se děje? Klid, mistře. Přichází novinář. Fuj, to jsem se lek. Já jsem myslel, že mi do bytu vlíde datel. Ne, něco horšího. Ne, ne, mistře. Přišel pouze novinář. No to jste hodnej, ale teď mě nerušte. Já teď čekám jednoho muže, jednoho interviewka, který se mnou udělá který se mnou udělá rozhovor. To jsem já, mistře. Já s vámi udělám ten rozhovor. Vy jste interview? Interview? Co blázníš? To je nesmysl. No a hned jsem to věděl, chlape. Vypadněte z mýho bytu, vy jste datel. No a já jsem showman. No a redaktor by nikdy nepřišel za mistrem bez ohlášení. Showman? Já jsem showman! Jsem showman. Ano, správně. Teď si mě příjemně překvapil. Mistře. Omlouvám se, že jsem vpadl po někud nebod. No velice nebod. Vždyť jste viděl, že jsem nic nedělal. Ano, mistře. Přijdu jindy a včas se telefonicky ohlásím. Zkuste to, ale nevím, jestli mě zastihnete. Jsem pořád doma.
Tak. To je divný. Jsem showman a dneska mi ještě nikdo nepožádal o rozhovor. Jsem showman a nikdo mě dneska nepožádal o rozhovor. Že by teď, že by o mě svět nestrácel zájem. Vít Chromek, showman. Dobrý den, tady Filip Kolmaška, redaktor. Rád bych s vámi udělal rozhovor pro televizi, rozhlas, tisk. No prosím, přijďte, jsem v dobrém rozmaru. Rozehnal jsem si kýlu. Jste velice laskav. To jsem, ale spíš jsem v dobrém rozmaru. A dobrý rozmar u mě nikdy netrvá dlouho. Kde jste teď? Jsem tam v Cukuletu. Hej, komorníče, teď ať mě nikdo neruší, letí za mnou nějaký reaktor z cukru. Co se děje? Lidmistře, přichází novinář. Aha, vy jste ten interview k cukru, výborně. Tak si vyberte židli, stoupněte si a ptejte se. Tak. Jste až příliš vlastná. Já se raději posadím. Tak, první otázka. Co jsem se vás to chtěl sakra zeptat? Kdo je váš nejlepší přítel? Chromkův naučný slovník. Báječné, a kdy vyjde? No už vyšel, je beznadějně rozebrán. Že mi to nějak uniklo, sledují novinky. To se neomlouvejte, mladíče, to je jasné. Možná vám připomene, když vám řeknu, že jsem ho napsal pod pseudonymem Ota. Ano, ano. A ještě pod to si dopište, že připravuji další díly pod pseudonymem Česká akademie věd. Válečné místce, víte, co vy u mě jste? Ne. Jste showman. Ano, jsem showman. Druhá otázka. Yeah. Který z hudebních skladatelů si nejvíce vážíte? No, kterých? Hodně toho. Philipse a Grundika. No a nadějnej je ten mladý, ten hi-fi. Mistře, jak se vám líbí Velká Pardubická? Berte to rychle, budu brát koupel. Ano, jak se vám líbí Velká Pardubická? No tak, abych se přiznal, tedy s tím závodem nemám velké zkušenosti. Vlastně jsem ho běžel jenom jednou a to jsem skončil na vodním příkopu, spadla mi podkůvka. Tak to po mně nechtějte, to opravdu nemohu. Vy se domníváte se, že cvičení s nestolik populárním kolečkem může vést ke zhubnutí? No ale samozřejmě. Ovšem důležité je hned na počátku cvičení spadnout na bradu, rozpít si ústa, která posléze nemohou přijímat potravu, ale zhubnutí přijde samo. A je toho dosti, jdu brát koupel. Ještě malá otázka před vanou. Máte nějaké koníčky? No tak samozřejmě. Malou. Ušlechtilá zábava. A nějaké vzory máte? No, plnou tašku, válečky s kolečkama, s trojuhelníčkama, s kosočtvercama. Vzhledem k tomu,
tam mě hledej, až ten ráno růžový. Tam je cíl a nikdo víc ti nepoví. Svět chci ti dát, nenech mě stát tam bezradnou. Navíc hvězdy, které ti svítí, ty nespadnou. Usínej, tak na ní zlacené, co zvoní, a ty to víš. Usínej, a nedíkej, že ne, a nedíkej, že netrepíš. Usní tiše, až mraky vysí, co nespadnou. Naprosto bezhlučné a tiché. Je to pa, pa, pantomima. Jo, zkrátka, abychom to neprodlužovali. V rámci této show uvidíte pantomimickou velkoscénu Lov na medvěda, věnovanou námi dvěma, francouzskému mimovi českého původu. Jakže se to... Jean-Gasparovi Debiou. V rámci náročných pandemických zkoušek jsme si náročné role rozdělili takto. Myslivec zelený, mým Nina Božitková. Medvěd huňáč, mechem obrostlý a rosou slabě navlhlý, mým Martin Wagner mladší. Moment. Jak mladší? Chceš říct, že tam někde existuje nějaký mým Martin Wagner starší? Kde je? Ukaž mi ho, ať se s ním poměřím při přebání svých grifů. Když říkám ti mladší, myslím tím, že medvěd je mladý. Vysoce inteligentní. Zachovalý. Krasavec. Zdrávky neobroušenými. Naopak ostrými. To znamená, že lovec jako já s ním bude mít veliké množství práce. To teda budeš. Čili uhrnem. Scénka bude dramatická a vzrušující. I když je to pouhá pantomima, neboli dramatické mlčení. Spokojen? Dost řečí. Inspicience, kongujte. Já se nevědňáš a jdu si ukrýt. Jdu už. O tom ovšem já nic nevím. Jdu po lese. Jsem lovec. Nemluvím, protože je to pantomima. Za to ovšem slíbím, po čem bych střelila. Zdržím pušku. To jste jistě poznali. To jsou právě ty klasické prvky zavedené Marcelem Marsonem. Hele, tamhle letí pták. Zastřelím ho. Řekla bych vám podle hlasu, že je to orel, ale nesmím, protože v pantomimě musí být absolutní ticho. Bum! Stejně jsem ho netrefila. Až zítra.
nejsem v lese naposledy. Jsem lovec a umím lovecké písničky. Ty vám ovšem zpívat nebudu, protože pantomima je umění naprosto tiché a bezbučné. Wow! Jsem medvěd grizzly a čichám člověčinu. Jo, mručím. Mručil bych víc, ale jinak tvrdí, že to je pantomima. Wow! Tak, abyste si nemysleli, že jsem se pomátla. Pantomimicky naznačuji hrůzu a zděšení. Mrák! Neunavně mručím. Mrák! Tady máš cukřík od hospodinky. Mě si neokočíš. Pantomimicky naznačuji, že lovec blázen. Mrák! To je dramatický, co? Řeknu vám, nebej to pantomima, já bych zvala. Pantomimicky se vás umytávám. Chci na ní skočit. Pantomimicky ho zastřelím. Cvak! Nemám náboje. Blbě se mi vypojívala na ptáky. Využívám toho, že budete ze zbraně. Chvátím ho a dusím. Wow! Tež prám silnou počívku. Naštěstí mám silné prádlo. A pantomimický muž. Tím skolím to tupé zvíře. Zasahuji. Au, co to dneš, kazala jsi mi brzy. Co mluvíš, když je to pantomima? No, promiň, pomáhl jsem se v bolesti. Promiň, ty odcházím chcipnou douští. A co můj nůž? Ani striptease, takže vůbec o nic nepřijde.
Jani, já bych ještě s tebou, pokud můžu, zahrát je ten ukoléva, aby se jim krásně spalo. Aha, máme stojan. Pane Jan, jak zaříčte stojan? Máš nástroj? Vyhovuje stupnice? Jo, jo, kavalerí mám. Soubrat už na výška padl, v posílce čeká smíša. Proto vyslechněte se, večerku, co zpívá rýša. Na televizní obrazovce vyšla hvězdička. Jděte spát, děti. Ne, že bych vám to poroučila, to bych si nikdy nedovolila. Kdo jste silnější než já? Ale chtěla bych, aby se vám zdálo něco krásné. Třeba o mně. Možná je to lepší, než kdyby se vám zdálo tadyhle o Lávkovi. Já si vzpomínám, že když to byla dítě, také jsem několikrát spala. A bylo to krásné. Jsem pitomec. A budu. Co pak se ti stalo, Ríšo, že sila je? A jednomu člověku jsem posloužil dobrým a on se mi odvděčil zlým. To mě nepřekvapuje, lidstvu schází těch. Ale mě to překvapuje. Já jsem povahy citlivé a těžko se s takovými věcmi směřuji. No jo, no podívej se, to já už zalistuju ve svým vražovaným životě. To byla nejedna křivda, nejeden ústrk. Povídej, Jani, člověka nic tak nepotěší, jako cizí neštěstí. Já tě tady budu bavit, hele, já radši zavzpomínám na světlejší chvíle svého života. Například, když mě strýc bez zemek napsal, že po něm budu dědit veškerou půdu. Takový štěstí, že tě potkalo? Jo, přijela jsem tam, vzala jsem ty dva květináče a šla jsem zase domů. To já, když rozbalil strýcovu závěť, tak tam stál. Ty lumpe, za to, že jsi mě přežil, nedostaneš ani korunu. No, to ovšem nebyl strýc, to byl raz. Byl to Antoušek, ale přiměl krásný. Tlustý, celý mění v tom bylo. Mění v tom bylo, říkáš, no jo, no, tak to je smutný. Ale hele, z mojí nějakou životní tragedii, jo, to se vůbec nedá srovnat. Hele, to dostat do ruky nějakej dobrý spisovatel. No který? Schválně. No tak třeba takovej Balžán. Kdo? No Balžán. Známý francouzský spisovatel, jak napsal Lesk a bíde kurtizán. Jak jsi si z toho minulej týden vystřihoval kurtizán? No, to jsem si vystřihoval, ale toho čte špatně toho spisovatele. To se čte blamáč. Honoré de blamáč. Možná by ve vaší rodině to tak vyslovujete, paní Montová. Ale, milí kristi, my to vyslovujeme Balžan. Honoré de Balžan. Víte, jak to vy, lingvisti, vyslovujete? Ano. Dost blbě. Podívej se, nebudeme se tu přijít. Je to trapný. Říkejte mi zkrátka věrně honoré de. Honoré de B? Jo, to můžeme, tam jsme stejně. A já ti budu právě tu tragédii. Tak si představ takový horký, dusný letní, ale hodně, hodně dusný odpoledne. Moment, tady měsíc, červen, červenec, srpen, srpenec. Srpenci to mohlo být. Já sedím takhle na zahradě ve slivenci. Schválně, kolik myslíš, že mi bylo let? No, když už tě pustili samotnou na dvorek, nejméně 14. 3 a 10 měsíců, to vím přesně na den, protože jsem měla zrovna narozeniny.
narozeniny. Ve třídě se. No jo, ona byla nedonošená. Mě čáp nedones, nechal mě v městečku porodnici, kam si pak pro mě maminka musela přijet. No tak to už je sama o sobě dost velká tragédie. Ale furt je to lepší, než kdyby čáp měl tu sílu a létal po bělovickém okolí do dneška. Hezky se posloucháš, ale já bych ti ráda vyprávěla tu tragédii. Jistě, jistě. Vypovídej se, když máš tu touhu. Sedím na zahradě ve slivenci, pod krtenci. Tam mravenci lezli po kamenci. Já byla zrovna po obědě, po letenci. Kolem zahrady šla matka venci. A co oběšenci? Ti nebyli? Ti chyběli. Ale dost možná, že tam byli v nějakém divném propletenci. Ale hlavně vedle na zahradě sekerou jetel. Sekerou jetel. A dřevo kosil srpem. A pohraboval to kleštěma. A to všechno stihlo? To jste se museli v srpenci ve slivenci strašně napřít. Petře, já bych ti ráda vyprávěla tu tragédii. I když tak nějak tuším, že se schyluje další. Klid. Klid. Zluboka dýchej, vrať se do slivenci. Sedím na zahradě ve slivenci, pod kupenci. A děda sekerou sekal dříví. A mě málem utěl prst. A to je ta tragédie. Ajajaj, krvavá historka. No. Okaž, který prstí to byl? Jedním očkem se podívám. Můžeš klidně oběma, tenhle. Takovej kousek metrovej chyběl, aby mě netrefilo. A co je to za tragédii, když tě děda netrefil? No tak netrefil mě sice, ale už z toho leknutí. Nebo teda možná spíš z toho zklamání, že už nemá ty míry jako dřív, mu vypadla sekýrka a prtěla moholinku. A to je ta tragédie. To je u tebe tragédie. Jistě. To je plochá historka okresního formátu. To by se ti Honoré nebo vychechtal. Takhle se teda světovosti nedopracujeme. No tak já neříkám, no světový to třeba není. Ale malý český románek na pokračování by z toho mohl být. A prosím tě, co s tím, když víš, že potřebujeme prorazit vejch? No, zrovna včera napsal ten, ze Skotska, no. Loch Ness. Kdo napsal? Mistr Loch Ness. Jo, ten potápěč. To je hezký, že se o vás zajímají příšery. Ale my dva můžeme do světa prorazit jedině jazzem. A kdo z nás dvou může zpívat jazz? Nevím. Jedině ty. Jazzový Richard. Tak už zpívej, Jiša. Nemůžu, ne? Co je hru? Jo, a já zpustím. Prosím vás, slečno z Vyplatýnu, věnujte mi přízeň svou. Zpívaj, Richard. Zabrávám koupí v plínu, celou perlami poškytou. Má vlastně křerná. A veluji, slečno z Vyplatýnu, až budete má záma. Přestaň své oči stáče víru a otočí mě za pánu. Žádná si to byla. Nakučte mě nektar, zpívala na louky. Nakučte mě slovo, vaci, kopy. Přestanu rázem po hospodách loudit. A pár na ten ruku pokoupí. Přísahám, nechci po vás lásku, i cestu vám bych stěží stres. Postačí mi jenom na ukázku, jak se u vás hraje čest. Yeah.